Vítám vás u 21. dílu našeho projektu Představ svoje hřiště, ve kterém se podíváme na fotbalový klub TJ Spartak Klubenec. Obec Lubenec leží v okrese Louny v Ústeckém kraji a v současné době zde žije 1384 obyvatel. Samotný fotbalový areál leží na kraji obce, pokud jedete směr na Karlovy Vary. Pojďte se mnou podívat, jak v Lubenci vypadá fotbalový areál. Muži TJ Spartak Lubenec hrají v současné době třetí třídu v okrese Louny. A začneme pěkně trávníkem. Ten není zrovna v nejlepším stavu a v Lubenci tak v tomto směru mají značné rezervy. Střídačky, to je taková ta klasika. Kabiny pro hráče a pro rozhodčí leží přímo u hrací plochy a můžete se odsud dívat i na samotné fotbalové utkání. Na to se můžete konec konců dívat i z laviček, které tvoří něco jako hlavní tribunu. Podél jedné strany hřiště je i krátká atletická dráha. V Lubenci mají také menší tréninkovou plochu. K dispozici tady mají také novou multifunkční umělou plochu. Ale je zde také plocha, která již něco pamatuje. Tímto záběrem se s Lubencem loučíme a ve fotbale vám přejeme jenom to nejlepší. A jsme na konci dalšího dílu našeho projektu Představ svoje hřiště. Pokud se vám video líbilo, určitě dejte like a pokud jste na kanále noví, nezapomeňte nás odebírat. Já se budu těšit u dalšího dílu opět naslyšenou. Sportu zdar a fotbalu zvláště.